Zdravím všechny, já jsem Anatreus. V tomto videu se podíváme na hru, která nese název Panství hrůzy, respektive na nejnovější rozšíření, které nese podtitul Hadí cesta. Vydává ho u nás česky Asmode, původně tedy Blackfire, je pro 1 až 5 hráčů, doporučený věk na krabici je 14, a hrní doba 2 až 3 hodiny. Berme to s rezervou, k tomu se ještě v průběhu videa dostanu. Každopádně rozšíření není samostatně hratelný, potřebujete minimálně základní krabici, a potřebujete doprovodnou aplikaci, ať už na telefonu, tabletu, počítači nebo na nějakém zařízení, které tu aplikaci umožňuje. Jdeme se na to mrknout. Nejprve začnu trošku obecně pro ty, co třeba panství hrůzy vůbec neznají, tak aby věděli, oč se tady jedná. Panství hrůzy druhá edice, u nás vydává Blackfire, nově teda Asmode. Je to plně kooperativní titul pro jedno až pět hráčů. Všichni tedy hrajete spolu proti doprovodné aplikaci, která vlastně řídí tu hru a dává vám ty monstra, postupně odhaluje mapu a vede vás zkrátka tou hrou. Což je na jednu stranu super, někdo to třeba kvituje, naopak někdo třeba v deskovce vůbec nesnese nějaké digitální doplňky nebo takové doprovodné aplikace. To už si každý musíme rozhodnout, jak do co chceme, ale každopádně je nutné tady zmínit, že bez té aplikace tu hru nemůžete vůbec hrát. Takže určitě s tím s tím počítat. Za mě je to docela super. Myslím si, že to je jedna z nejlepších prostě deskovek, která má doprovodnou aplikaci vytváří to atmosféru, nemusíte se starat o spoustu věcí, nemusíte se starat o některá pravidla a tak dále a zkrátka si užíváte ty scénáře. Má to několik rozšíření, v češtině teda tři velké, dvě malé, v takové jako řekněme, takových jako tenkých krabičkách, jak od, jak od nebo něco takového. Každopádně Panství hrůzy, HP Lovecraft, Temno, zastavení kultu, vyšetřování, nestvůry a takovýhle, co všechno si tady v tom světě dokážete představit, tak to tady přesně, to tady přesně najdete. Každý hráč, pokud teda nehrajete solo, každý hráč má jednoho vyšetřovatele, kterým prochází e, vlastně ten scénář e, s tím, že ty jednotliví vyšetřovatele mají určitý atributy, schopnosti, každý je dobrý na něco. V každém tom rozšíření pak přicházejí nový a nový postavy, takže se tady zvyšuje znovu hratanost. každý si tam může najít tu či onu svoji oblíbenou postavu a tak dále. Takže to je obecně, to je obecně panství hrůzy. Pojďme se přesunout k hadí cestě jako takové. Hadí cesta, nejnovější rozšíření, které tady máme v češtině, vlastně uzavírá tu celou sérii toho panství hrůzy druhé edice. Každé to rozšíření, nutno říci, má svůj vlastní symbol, když pak do sebe smícháte ty jednotlivé dílky, karty, postavy a tak dále, tak vždycky tam máte symbol toho daného rozšíření a ten symbol pak naleznete i právě v té doprovodní aplikaci. Pokud si koupíte nějaké rozšíření, nemusí to být hadí cesta, tak v té aplikaci musíte vždycky zakliknout, že ji vlastníte, aby se vám vlastně otevřelo zpřístupnilo. Hadí cesta přináší tři nové scénáře, čtyři nové vyšetřovatele, tuším, že 17 mapových dílků, kartičky, předmětů, stavů a tak dále, osm nestvůr, tři unikátní nebo řekněme takhle, a co je tady úplně nového, tak jsou tady vlastně žetony suti a žetony porostu. To znamená věci, které vám znemožňují nějakým způsobem prohledávat, pohybovat se lépe, respektive hůře se pohybujete, a tak dále. Takže to je vlastně jakoby co se týče obsahu, a pak se můžeme vrhnout k tomu, jak vlastně co říkám na ty jednotlivý scénáře. Prošel jsem všechny tři scénáře. Tady asi jako nejvíc očekáváte odpověď na otázku, jak je to s překladem. Víme, že historicky panství hrůzy vždycky mělo hrůzostrašný překlad. Jo? Objevovaly se tam různý jako čengliše, nesmysly, nebo to po vás něco chtělo, bylo to divný, nedávalo to smysl a tak dále. Musím říci, že tady je asi nejlepší překlad, jaký jsem se kdy v Pánství hrůzy, aspoň minimálně co se týče těch rozšíření setkal, a minimálně co se týče toho startu, když ta hra vyšla. Já jsem se tam nesetkal snad s žádnou věcí, možná jenom nějaká předložka nebo něco takového. Možná, že já jsem to cítil takhle, že tam mělo být V nebo V a teď si přesně nepamatuju a ono to tak třeba ve finále není, jo. ale jinak prostě myslím si, že to je velmi dobře přeložený, všechno tam sedí a já teda nejsem jako hnídopich jo, ale mě to, prostě, mě to prostě sedilo, fungovalo to, takže tady s tím nemám problém. Pokud jste na něco narazili, dejte mi vědět do komentáře a dejte to vědět hlavně do Asmode, potažmo minulého Blackfire. Jo, ale našel jsem tady chybu, opravte to, ať je to prostě pro tu komunitu. Je to fajn hra, tak je dobrý, aby prostě fungovala. Takže tohle je jako důležitý tady zmínit, jo. Takže co se týče teda překladu, jo, to asi prostě všechny zajímá nejvíc. Co se týče těch scénářů. Mě nejvíc bavil scénář s názvem Do temnoty, jo, už ten název je takový jako zajímavý. Ten první scénář mi přišel, nechci říct jako tutoriálový, ale prošli jsme ho, řekněme, docela velmi jako jednoduše. Nevím, jestli jsme tam něco dělali pravidlově špatně, nebo ale zkrátka nám to neházelo klacky pod nohy tolik a tak nějak jsme jako byli v pohodě v kooperaci, hrali jsme to ve čtyřech a neměli jsme prostě problém to úplně jako projít. On ten scénář je zároveň nejkratší a nejlehčí ten druhý scénář, to už byla taková, jako řekněme, výzva a mě to tím prostředím i to, co se tam dělo, bavilo asi nejvíc a třetí scénář bych dal na takovou, jako asi druhou, druhou příčku, jo. Tohle je asi, jako řekněme, jako velmi subjektivní, co komu se jako líbí. Nechci prozrazovat, co jste vlastně v těch scénářích jako dělo, nebo co tam máte dělat, protože přece jenom o tom to je, to pan z hrůzy, vlastně si to jako poprvé sami jako projít a užít si to. Takže jako vůbec nechci říkat, na co jste narazili nebo nenarazili. Na co můžete narazit, to se tady jako ještě řekneme, ale jakým způsobem to na vás vybavne, nebo co tam máte udělat, tak to tady úplně jako říkat nechci. On vám lehce prozradí ten úvod, o co tam jako půjde, jo, a pak už si na to musíte jako přijít, přijít sami. Takže toliko k těm scénářům. E, za mě fajn, ještě teda řeknu, že hrozně jsem se těšil na to prostředí. Jo, je tady prostředí jako džungle, takže jako neobvyklý, přesouváme se prostě z toho městského prostředí klasického, se přesouváme do džungle, tak to je jakoby fajn, je to takový jako nevšední, e, všechno jako je taky jako tematický, vypadá to dobře, baví mě to, ale za mě to není nejlepší rozšíření ve finále, který pro pan z máme. Teďka se jako nebavím o překladu, nebo, ale bavím se o tom, jako, co, co, mě jako bavilo o tom prožitku a tak dále. Mě nejvíce, nejvíce asi bavili scénář ve vlaku, děsivé výpravy. Jo? Jo, líbilo se mi, co se tam jako vlastně jako děje, že ten vlak se jako i pohybuje a tak dále. I jsou jako ostatní scénáře, kde se třeba jako různě jako ocitáte, přenášíte a tak dále, to byl tak jako super. Ale asi nejvíc e, mám zapamatovaný e, ten vlak, takže zkrátka ten vždycky nějakým způsobem e, někde zmiňuji, když se mě někdo zeptá. A přitom třeba jako ve finále, to jako je nějaký úplně jako pro někoho obyčejný scénář, jo, ale e, každý to máme podle, zase podle svého gusta teď se vrátím zpátky ještě k tomu obsahu, co tady vlastně jako můžeme říci, co tady nemůžeme říci. Čtyři noví vyšetřovatelé, klasika, prostě každý má svoji figurku a takhle má každý svoji přehledovou kartičku. Ze zadu máte samozřejmě nějakou informaci o tom vyšetřovateli, je dobrý si to přečíst. A pak tady máte vlastně jeho jméno, schopnost a kolik má síly, postřehu, vědomostí a tak dále. Uh, nejlépe mi sedly kombo Leo a Norman. Dva pánové, jinak tady nalezneme dva pány a dvě dámy, jestli to můžu vůbec v dnešní době takhle říct, ale za mě to vidím asi takhle. Máme tady mechaničku, průzkumníci, hvězdáře a vedoucí expedice. A právě Leo je vedoucí expedice a on má takovou schopnost, která se hodí do party. Jednou za kolo, když provedete akci přesun, tak se může jiný vyšetřovatel pohnout o jednu oblast. Což si myslím, že je tady docela důležitý, protože v té hře se vám pořád otevírá mapa. Pořád někam chcete jít nebo potřebujete jít. A to se docela hodí. A pak právě Norman má akci, je to jako schopnost, ale je to za akci, takže máte dvě akce vždycky, a toto teda spálíte za akci tuto schopnost. A pokud se nacházíte v exteriéru, získáte dvě stopy nebo odhodíte jednu kartu strachu jednou za kolo to opět můžete dělat. Takže jako tohle je fajn, že vlastně když se zbavíte tímto způsobem jedné akce, abyste se obohatili o stopy nebo ponižili strach, tak naopak zase Leo vám to může vykompenzovat, že vás posune o jednu oblast. Takže tyhle ty, mě, tyhle ty dva mě zaujaly asi jako nejvíc a nejčastěji jsem s nimi hrál. Co se týče figurek, tak mi přijde, že jsou o trošku možná tvrdší, jo, než původní. Přece jenom mohlo se nějak změnit technologie té výroby, než vlastně v té původní hře. A přijde mi, že jsou i ty figurky taky jako detailnější. Jo, nevím, třeba to může být daný tím oblečením, protože přece jenom hodně těch figurek má na sobě jenom nějaký jako šaty rovný. Tady je docela třeba ten lo má ten batůžek a různě kapsy a čutoru a tak dále. Tak mi přijde... Působí to na mě, že ty figurky jsou o nějaký malý procent detailnější, jsou pevnější, tvrdší, možná vypadají o něco líp, ale zase není to, není to pan z té hrůzy není jako nějaký grafický výkvět nebo respektive no, no, jako není to jako nic úplně jako nejlepšího, co se jako týče figurek, ale zároveň to není jako rozpatlaný vosk, co byste mohli znát jako z nějakých, z nějakých jiných, řekněme, lepší průměr, jo. Takže to jsou postavy. Potom tady najdeme opeřence, najdeme tady kamenný ochránce a pak tady najdeme tady tuhle tu největší figurku, která je poměrně těžká. Baziliška, ten bazilišek je rozdělený z několika vlastně dílů, který do sebe musíte zacvaknout, nejlépe, když to slepíte lepidlem, asi aby se vám to ještě tak nerozpadalo, protože když to vezmete za tu hlavu, tak se vám to může takhle od sebe oddělit a bazilišek vypadá velmi dobře, tak zase je to jako tvrdý pas poměrně detailní jako ne, nemám s tím problém vypadá to dobře, ono jako pak vlastně ve finále máte problém s tím tu figurku tam mít a kolikrát místo ještě ta figurka má být na svém podstavci a do toho podstavce se právě zastrkává tady ten žeton, každý tý nestvůry a kolikrát třeba ani ty figurky nepoužíváte a posouváte po mapě ty žetony těch nestvůr. Jo, zase každý podle svého gusta. Kdo pan té hruzi znal, tak ví, jak to, jak, to tady, jak to, tady, je. Co se týče těch mapových dílů, tak máme tady prostě velké čtvercové, pak tady máme obdelníkové, prostě taková jako klasika, co najdeme v každém rozšíření. Já jenom chci říci, že se mi tady ta exotika opravdu líbí. Máme tady řeky, jo, máte místo brod, kde můžete přejít. Máme tady i tu džungli, kdy přicházíte, kde přecházíte vlastně přes skládu, přes nějakou propast a je to za mě jako fakt pěkný, jo? Jakom, tady z toho plodu jako se mi to jako líbilo, kromě toho exteriéru jsou tady i nějaké interiéry, kdy prostě vstupujete do nějakých katakomb a tak dále, tady třeba jako, jako, si, jako světlo, jo? takže jo, takhle jak to, je to jako moc, moc jako pěkný. Jo, s, tím, s tím si jako docela jako vyhrávají a za mě to jako vypadá dobře a navozuje to tu atmosféru. To jsou teda mapy dílce, kartičky, tam nevidím asi jako nic jako pro. zvláštního. Máte tady zase jako unikátní předměty, klasické předměty, máte tady stavy a předměty se vám právě vážou k, tomu, k těm jednotlivým scénářům takže ty tady úplně jako nechce jako prozrazovat. Máte tady ty věci, co byste si jako asi vzali někam na výpravu, nějaký čutory, pochodně, nějaký seční zbraně a pak tam máte moje předměty, které objevujete v těch jednotlivých scénářích. Takže úplně před první hrou se ani tolik nepitvejte, co tam vlastně jako je a nechte si to, nechte si prostě, užijte si to zkrátka ten první průchod. Co je tady teda nejnovějšího, nebo takový jako nejvíc jiný, tak právě tady ta suť a ten porost právě porost, když chcete přes něj projít, přes ten žeton porostu, když je někde na nějakém políčku, tak musíte právě udělat test na postřeh. Když máte sečnou zbraň, tak můžete sečnou zbraň to tam posekat nebo automaticky posekáte jeden porost. Suď zase naopak vám blokuje vlastně průzkum pro hledání interakci. Můžete těžkou zbraní vlastně odstranit suť a nebo vlastně testem na sílu odstraníte suti z té dané lokace, kde jste v tom daném políčku. Jo, takže nějakým způsobem vás to omezuje v tom průchodu a prohledávání, uh, co se týče tady těchto těch scénářů. Je to jako za mě docela pěkný, protože vás to jako brzdí a vy prostě se s tím jako mydlíte a myslím si, že to asi do těch do té džungle patří tady tyhle ty žetony, protože přece jenom to není někde na nějaký ulici, která je jako zametená, vyčištěná. Tady prostě musíte trošku bojovat s tou přírodou a s těma přírodníma, s těma přírodníma živlama. Toliko asi, co se týče teda panství hrůzy, respektive co se týče teda nejnovějšího rozšíření hadí cesta. Vy, co máte panství hrůzy rádi, tak asi jako neváháte a tohleto rozšíření si pořídíte. Vy, co panství hrůzy rádi nemáte, nemáte rádi hry s aplikací, s doprovodnou aplikací, které tam potřeba, tak asi hadí cesta vás nepřesvědčí k tomu, abyste si tuhle tu hru pořídili nebo zahráli. Je to asi jako určitě ne. Pořád je to prostě v tom stejném duchu a stejném režimu, jako panství hrůzy je, takže nestává se s toho tím rozšířením úplně nějaká jiná hra, takže už je to na každém z vás. Komu se to líbí nebo ne, doporučuji zahrát. Jo, nedejte, nedejte prostě na něčí názor, dejte si svůj názor, vyzkoušejte si to. Jestli máte partu lidí, kterou tohle to zajímá, jestli máte rádi kooperativní tituly, tak proč ne? Za mě je to jako docela super záležitost, protože pak, když tam pobíháte jako smyslu zbavený, každý pak dostanete nějakou kartu šílenství, tak se z toho můžou stávat velmi zajímavé herní zábavné situace. Každopádně děkuji, že jste se koukali, sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, dejte mi vědět, co vy a pan z růzy a hadí cesta a zase někdy u nějakého videa, mějte se hezky a ahoj! Na začátku videa jsem řekl, že se v průběhu videa zmíním o herní době, která na krabici je dvě až tři hodiny a nemusí to být tak úplně pravda, tak to tady vsouvám ještě na konec videa dvě až tři hodiny, někdy to taky, někdy ne. připravte se klidně na 4-5 hodin. Jo, záleží na tom, jak se nahrajete, jak se vám daří, kolik vás hraje, jak dlouho nad tím přemýšlíte, jak se to prostě větví ten scénář do stran a tak dále, jestli jdete tou správnou cestou nebo nejdete. Ale to vůbec nevadí. Jo, ale každopádně připravte se na to, že v tom můžete nechat i tolik hodin, ale když to hrajete, tak vám to vůbec nepřijde, kolik jste v té hře strávili času. A ty na tom to nejlepší. Ciao.